Na píseň Červý proč nám zatančí první A. Vystoupení s dětmi nás vyučila paní učitelka Michaela Vystrčilová. Kdo snídá špek a trustě si ho krájí, kdo pořád slídí a nic nechce najít, kdo usne jenom, když má v dlaní věci, kdo z hlavy má jen stojan na čepici, přitom v nebi chtěl by housle hrát, ten bude v pekle marnovat. Kdo za dvě zlatky vyměnil by duši, kdo hlavu má jen na vršení uši, přitom neby chtěl mi housle hrát, ten bude v pekle bubnovat. Přitom v nebi chtěl by housle hrát, ten bude v pekle hodnovat.